pokračujte ve směru jízdy přímým směrem. Kačenko, tam jedeme, moc se na něj těšíme. Vítejte v Kačenkově. Kolik vstupenek, prosím? 2 dospělé a 2 dětské. Ať se vám kachničky líbí. A kde ty kachny jsou? Možná mají prázdniny. Co si takhle dát malou svačinku? Kachny se totiž vždycky objeví... Když si dáváme do nosu. Pepa a Tom milují pikniky. Hele, to jsou kačenky. Dost, tati. Rohlík potřebujeme pro kačenky. No dobře. Ahoj, slečny kačenky. A už plavou další kachny. Jsou tu všechny sestřičky a vráškové. A ještě připlouvají další kachny. To jsou dědečkové a babičky. A tohle jsou všechny ostatní tety a strýčkové. A to byla naše poslední svačinka. Kačenky, poděkujte hezky našemu tatínkovi. Moc rádo se stalo. Miluju kačenkov. A přišel čas vyrazit k domovu. Schválně, jaká je nejkratší cesta domů? Jeďte dál rovně přímo do řeky. O, víš to jistě? Ano, vjeďte rovnou do řeky. Ale v řece přece nemůžeme řídit. Ovšem, to je přece nesmysl. Prosím, stiskněte modré tlačítko. Karavan vyjíždí přímo do řeky. Náš karavan se proměnil v loď. Tak tohle jsem opravdu nečekal. Chtělo by to víc dřevěného uhlí. Tak už tam nějaké nasypte. Grilování chce pořádný oheň. A teď stačí počkat, až bude někde hořet. A jak dlouho musíme čekat? Může to trvat velmi dlouho. Čekám už celou věčnost. Kolik požárů jste vlastně uhasili, paní zaječice? Žádný, ani jeden požár, ale jsme připraveni. To je pohotovostní telefon. Můžeš ho zvednout, Pepo. Možná je to zase váš tatínek. Tak jo. Haló, hasičská stanice. Haló, Pepo. Ale tati, to jsi ty. Jsi velice neukázněný. Tenhle telefon je totiž jen na hlášení požáru. Dej mi paní zaječici, prosím. Buď hodná holka. Tatínek si s vámi chce popovídat. Haló, pane Pašíku. Tento telefon se může použít jen v případě, když... Hoří! Jejda, tatínku v grill je v jednom ohni. Hoří! Hoří! Požární poplach! Chyťte se pevně! To je siréna paní zaječice. Hurá! Tatínkové, ustoupit! Paní Pejsková, puste vodu! Už je to, paní Pašíková. A je po ohni. Hurá! Děkujeme vám, paní zaječice. To nestálo za řeč. Všechno patří k práci našeho sboru. Hasičský sbor Maminek! A teď, když paní zaječice tak laskavě zalila naši zahradu, můžeme si zaskákat a zadovádět v blátivých loužích. Je, ukazuje se sluníčko. A podívejte, co ještě se objevuje. Duha. Pepa a Tom milují duhu. Duha se ukáže jen, když prší a do toho svítí sluníčko. Jsou tam všechny naše oblíbené barvy. Ano. Červená a oranžová a zelená a modrá. A víte, co najdete na konci té duhy? Ne. Najdete tam poklad. O, půjdeme hledat ten poklad hned. Tak jo. Vypadá to, že konec té duhy je přímo za tím dalším kopcem. Slu
Slunce září a déšť nás chladí, duha nás ke hrám svádí. Červená, žlutá, zelená a taky modrá. Duha, duha, dneska máme krásný den. A jsme tady. Je, kam ta duha zmizela? Přestěhovala se na další kopec. Ty jsi drzá, duho. Rychle, chytneme ji. Duha, duha, slunce září a déšť nás chladí. Přestalo pršet. A duha je pryč. Neplatej, Tomášku. Možná nám tu duha nechala nějaký poklad. Tamhle něco vidím. Našel jsi duhový poklad, tati? Ano, velkou louži. Velikou plátivou louži. Hurá! Tak tohle je ten nejlepší duhový poklad ze všech. Zastavit! Tady jsou záchranné vesty! Na lodi dědy Buráce musí mít všechny děti záchranné vesty. Ten bídák Burác by tu měl být každou chvíli. Tady máš šálek čaje, dědečku. A, děkuji, babičko. Konečně, jsme všichni připraveni. Pane morský vlku, potřebuju jít na záchod. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky. Já taky. Co je tam mohlo zdržet tak dlouho? Haló? Je tam děda Burác? Myslel jsem, že si řekl, že jste už na cestě. Ano, ano, už tam skoro jsme. Chvilku trvalo, než jsem dal posádku dohromady. Zvednout kotvy, spustit plachty. Jo, mořský vlku! Piráti veselí, tak to jsme před zemí. Každý z nás hledá rád slavný zlatý poklad. Země na obzoru! Děti dorazili do ovocného sadu dědečka Prasátka. Důležitý je dostat ten zlatý poklad, aniž budete chyceni. Sláva pirátům! Tíše, mami! Doufám, že tu nikde nejsou žádní piráti, co by mi chtěli sebrat můj milovaný poklad. Pepa a její kamarádi získali mince, aniž by přitom byli chyceni. To jsou čokoládové penízky. Všichni milují čokoládové penízky. Pane Pašíku! Pane Pašíku! A školní autobus to zvládl. Dostal se na větrný hrad. Teď si všichni mohou užívat pikniku. Vodu, vodu. To je nádherný den. A zároveň dobrý způsob, jak vybrat peníze na střechu. Vodu, vodu. Tatínek doběhl k supermarketu. Z toho závodění mu nějak vyschlo v krku. Jen se podívej dalekohledem. Ano, vidím tatínka. Díky dalekohledu všechno vypadá blíž. Ale neběží nějak moc rychle. Tatínek se dobelhal ke garáži dědečka Buráce. A je to, už dál nemůžu. Tatínek se zastavil. Vypadáte přehřátě. Potřebujete něco, co vás schladí a dodá vám energii. Dejte si cuc na špejli. Děkuju vám, pane Buráci. To je prima. To je vosa. Huš, huš, koukej zmizet, ty malá mrško. Vosa by si také ráda lízla zmrzliny. Ne, to je moje zmrzlina. Tatínek už zase běží a dost rychle. Hurá! Zmizni! Zmizni! Už můžete zastavit, pane Pašíku. Na opravu té střechy už máme peněz dost. Tatínek se konečně zbavil vosy. Dědečku! Dědečku!
Nazdárek, Pepo. Ahoj, Tome. Pojďte se juknout na moji mrkvičku. Dědeček je na svoji zeleninu velmi hrdý. Jú. A tady roste můj hrášek. Já. Ale nejlepší ze všeho je můj salát. Oh, ne. Moje saláty. Myslím, že je snědli ptáčkové, dědečku. Jasně, ptáci. Proč jste je, pane strašáku, nevystrašil? Protože ti ptáci, co sezobali můj salát, jsou na to moc hloupí. Co se tu stalo, dědečku? Tvoji přítelíčkové mi zase sezobali zeleninu. A kteří? Kašpar, Melichar a Baltazar. Takhle se ale nejmenují. Babička má slepičky. Páni! Pozdravte Jasmínu, Slávku a Vendelínu. Ahoj. A tohle je Bonifác. Bonifác je slepičí kluk. Ano, Pepo, je to kohoutek. A je z nich nejhorší. Likviduje moji zeleninu. Bonifác by neublížil mouše. Viděl jsem ho ty mouchy baštit. A zbaštil i moje saláty. Nemáš chuť na dědovi saláty, Bonifáci, že ne? Určitě ne, když mají výbornou kukuřici. No tak, pojďte hezky domů. Pepo, Tome, nechcete slepičky nakrmit? Jistě, moc rádi, babičko. Tady máte. Sobejte. Jú, ty máš domek na nožičkách. To je kurník pro drůbež. Slepice tam snášejí vajíčka. Vajíčka? Žádná tady nejsou. Ještě ne, ale začas tam budou. Jú. Tom má bagr rád. Jen pojeďte, pane nosoroše. Ano, šéfe. Pan Bík je tu šéfem. Pane Bíku, odkud se bere všechna ta voda? Vytéká z prasklého vodovodního potrubí, které je pod zemí. A jak to chcete opravit? Rozkopeme silnici. Páni! Zavřeme vodu. Tomovi se jeřáb líbí. Jeřáb! Jeřáb! Odstraníme poškozené potrubí. A dáme tam potrubí nové. Děkujeme, že jste nám ukázali, jak pracujete. Je to hračka. Mějte se. Naschledanou. Jejda. Tomáškovi se nechce odjet od pana Bíka. Jedeme přece na hřiště, Tome. S bagrem a jeřábem si můžeš hrát na pískovišti. Kromě toho, pana Bíka uvidíme zase při cestě zpátky. Pepa s rodinou dorazili na hřiště. Ahoj, kamarádi! Ahoj, Pepa! Ahoj, Pepa. Sluně Eda a králík Rýša si hrají na pískovišti. Půjdeme si hrát na pískoviště. Tak jo. Stát. Co pak se stalo? Kopeme na silnici. A já jsem šéf. A bude to trvat dlouho? Tak dlouho, jak dlouho bude potřeba, víte? O ne, ach jo. Dědeček upustil mobil do vody. Tady je babička. Halo. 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 Potřebujeme nějak rychle poslat babičce zprávu. Babičce zprávu? Lora může zaletět za babičkou. Výborný nápad, Pepo. A já Loru naučím, co má vyřídit. Dědeček vzkazuje... Dědeček vzkazuje... Pomoc! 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 Tak vidíte, je to hračka. Dědeček říká, že je to hračka. Ty seš ale hloupej pták. Ty seš ale hloupej pták. Ahoj, Loro, co ty tady děláš?
Dědeček vzkazuje? Co mi dědeček vzkazuje? Ty jsi ale hloupý pták. Oho. Pomoc, pomoc! Můj ty smutku, dědeček potřebuje pomoc. Dědo Buráci! Ahoj, babičko! Náš dědeček potřebuje pomoc. Můžete ho zachránit? Madam, bude mi velikánskou ctí. Hurá! Ahoj! Potřebujete záchranáře, kapitáne? Asi ano. Přijde vám vhod, moje stará rezavá loď, na vaši záchranu? Ano, prosím, dědo Buráci. Tak chytej, kapitáne! Připraven, plavčíku! Děda Burác a dědeček jsou nejlepšími přáteli. Babičko, vyřídila ti Lora, že potřebujeme pomoc? Ano, Lora je velmi chytrý papouš. Jste připraveni vyrazit na prázdniny? Ano, maminko! Takže vyrážíme! Na prázdniny jedeme a pěkně se vezeme! Ta mapa asi žertuje. Tati, my se ale nechceme ztratit. Nic se neboj, Pepo, jsem expert na čtení map. To je divné. Ztratili jsme se? Ano. Objevil se dědeček Burác s pejskem Danym. Ahoj, Pepo. Ahoj, Dany. Ztratili jsme se. Ztratili? Máte rozbitou navigaci? Nemáme navigaci. Řídíte karavan T-132. Navigace je v základní výbavě. Vítejte ve voze budoucnosti. Aha, tak na tohle je ten čudlík. Kam pojedeme dnes? Ta navigace mluví. Chytré, ne? No a ten hlas vám pomůže najít cestu. Ale jak může vědět, kam chceme jet? Řeknete to. A dobrý den, paní Karavanová. Dobrý den. My jedeme na prázdniny. Řeknete nám kudy? Pokračujte ve směru jízdy pořád rovně. Děkujeme za pomoc, dědečku Buráci. Nemáte zač a pěkné prázdniny. Na prázdniny jedem a pěkně se vezem. Nebezpečí, nebezpečí, dochází nafta. Co je to nafta? Nafta pomáhá motoru k plynulému chodu. A ta nafta dojde, nepojedeme? Ne, po tom varování zbývá ještě hodně času. Nafta došla. Medvídek světoběžník se ztratil. Tati, ty jsi ztratil našeho medvídka. Nic se neboj, Pepo, jsem si jistý, že ho najdeme. Ahoj, jaký jste měli den? Tatínek ztratil našeho medvídka. Och ne. Ale mám nápad, jak ho najdeme. A jak tedy našeho medvídka najdeme, tati? Napřed vytiskneme všechny fotografie, které s ním máme. Maminka vybaluje nákup. Kam jdete? Nalepit Méďovi fotografie na stromy. Aha. Tati, počkej na mě. A proč budeme lepit Méďovi fotky na stromy? Když si lidé všimnou těch fotek, budou vědět, že se ztratil a pomohou nám ho najít. Tady je Méďa v mojí postýlce. A tady je Méďa v kuchyni. A tady jsou Tomovy obrázky ze supermarketu. Je, náš Méďa! Už vím, kde je! O, ahoj! Mami, už víme, kde je náš medvídek! Ovšem, je tady v tašce s těstovinami a rajskými. Pepa ukazuje dětem ve třídě fotoalbum medvídka. Jsem se, že si Méďa s námi neužije vůbec nic zajímavého, ale pak ho tatínek nešťastnou náhodou ztratil v supermarketu. Ale pak jsme ho našli v nákupní tašce. Tak to bylo opravdovské dobrodružství. To tedy
Žijeme na planetě. Ví někdo z vás, jak se jmenuje? Země. Správně. Hoho, jsem tak trochu odborník ve věcech kosmu. Je tu ještě 7 dalších planet, které obíhají okolo našeho slunce. Ví snad někdo, jak se jmenují? Merkur. Výborně, Edíku. Venuše, Mars, Jupiter, Saturn, Neptun a Merkur. Eda ví o vesmíru všechno. Jsem chytré trdlo. Ví snad někdo, z čeho jsou planety utvořeny? Jsou udělaný z lepenky. Tyhle modely jsou z kartónu, ale opravdové planety jsou z hornin, ledu a plynů. Ale měsíc je samozřejmě ze síru. Ne, měsíc tvoří horniny a tohle je seriózní cesta, takže bez žertování a hyhňání se. A jsme tady na měsíci. Ale je to jenom jako měsíc, že ano? Ano, kdyby to byl opravdový měsíc, mohla bys mi skákat po hlavě. Jo. A ví někdo, proč se na měsíci dá skákat tak vysoko? Gravitace. Ano, velmi správně, Edo. Gravitace nás drží pěkně při zemi. Na měsíci je slabší, proto můžete skákat vysoko. S pomocí vědy vám můžeme navodit pocit, že skáčete jako na měsíci. To zní moc zajímavě. Jak to děláte? S gumovými lany. Všichni jsou připoutaní do antigravitačních gumových lan pana Králíka. Skákání na měsíci je skvělé. Řekněte měsíc. Měsíc! Zuzi, přijedu si tě. Rychle, Zuzanko. Odpoledne zase vyzvednou. Tome, Ríšo, je tady sestřička Zuzka. A sestřička Zuzka říká, že tohle není žádný dinosaurov, ale nemocnice. A nemocnice musí být čistá a uklizená. A tak pokojíček už není dinosaurovem, je teď nemocnicí. Já jsem důležitý doktor. Tenhle dinosaurus vypadá nemocně. Souhlasím, pane doktore. Má opravdu nemocně zelenou barvu. Musí hned do postele. A tenhle dinosaurus nemocí až celý zfialověl. Jistě, pane doktore, musí jít také do postele. Dinosaurus! Už v nemocnici musí být ticho. A pokojíček už zase není nemocnicí, teď je nádražní stanicí. Ne, ne, v pohádkové říši nejsou nádraží. Pokojíček se přeměnil na pohádkovou říši. Do pohádkové říše patří jen krásné věci. Proč pak je tu tolik pláčů? Tom s Ríšou si chtějí hrát na dinosaury a na vláčky. A my s Pepou si chceme hrát na nemocnici a na víly. Tak se mi zdá, že venku přestalo pršet. Takže? Takže byste si mohli jít hrát ven. Ale oni mají rádi hry pro malý kluky. A my máme rádi hry pro velký holky. Ale protože na zahradu napršelo, co se tam po dešti najde? Bláto. Louže. Stůj, Pepo. Zbytky od zeleniny nepatří do normálního koše. Přijdou do tohohle hnědého koše. Banán. Velmi dobře, Tomíku. To je slupka od banánu. A je tam taky cibule, mrkvička a všechno možné ovoce a zelenina, co zbylo. Babička a dědeček to jen přivítají. Babička a dědeček snad jedí slupky od brambor. Ne, Pepo. To je na jejich zahradu. Pomáhá to růst rostlinkám. Po obědě jim to tam zaneseme. Už se těšíme. Maminka, Pepa a Tom vezou zeleninový odpad k dědečkovi a babičce domů. Jsme tady. Hurá! Dědečku!
zeleninové slupky. Výborně to se bude mojí zahrádce zamlouvat. Tvoje zahrádka baští zeleninu. Ho, ho, ne, Pepo. Tyhle slupky jsou na mou kompostovou hromadu. Co je to? Ukážu vám to. Tady to je. Je to jen dřevěná bedna? Ano, Pepo, ale je to náramně chytrá dřevěná bedna. Tady ty slupky nasypu nahoru a potom ze spodu vypadne výtečná obohacená zemina, zvaná kompost. A jak se to udělá? To je kouzelná bedna. Hoho, ne, Pepo. Mám takové malé kamarádičky, co mi s tím pomáhají. Kde? Uvnitř. Podívej. Malé žížalky. Žížaly promění veškeré ovoce a zeleninu na kompost. Dědečku. Klapity, klap, klapity, klap, klasiční jenom tak. Klapity, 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 klap. Děti, mám tady pro vás úkol. Děti musí označit všechno, co uvidí a najdou na obrázku. Tady je loď. Tady je semafor. A tady je tunel. Já vidím i stromy. A jsou stromy na té stránce? Ach ne. Hele, vidím mraky. A jsou tam mraky na té stránce? Ne. Já vidím dědu Buráce. Ahoj, děti. Ahoj, dědu Buráci. Je děda Burác na tom listě? Ale Pepo, můj děda tam rozhodně není. Ale on přece pluje na lodi. A loď na naší stránce je. Slava! Děti na své stránce označili loď. Jízdenky, prosím. Pan Králík přišel všem překontrolovat jízdenky. Ach jo, myslím, že jsem ti zase ztratil. Tady je ten tvůj lístek, Péťo, seděl jsi na něm. Zkus ho příště nestratit, Péťo. Vlak stoupá pomalu do kopce. A teď vlak sviští rychle z kopce. Paní učitelko, nějak mi není dobře. Můžu jít dopředu vlaku, prosím? Dobře, Péťo. Můžeš jít až do přední části vlaku. Ne. Ahoj, Péťo. Nechtěl bys jsi na chvíli zkusit řídit lokomotivu? Ano, prosím. Se vrátil domů z práce. Zdravím, moji milí. Ahoj, tati. Tatínku, máme tady malý problém. My jsme... To mi povíš později, maminko. Musím si zbalit věci na fotbal. Kde mám fotbalové tričko? Tady. Neblázni, Pepo. To je přece maminčino tričko. Je růžové. Ne, tatínku. To je tvoje tričko na fotbal. Bylo tak trochu od bláta. Tak jsme ho vyprali. A všechno se to nějak pokazilo. Promiň, tati. Nemůžu si vzít na fotbal růžové tričko. A proč ne, tati? Růžová je skvělá barva. Co si o tom myslíš, Tome? Blá. Tomáš nemá rád růžovou. Už jsou tady tatínkovi přátelé. Pan Bík, pan Králík, pan Poník a pan Zebra. Půjde si s námi pan Pašík zahrát. Jen malý okamžik. Můj tým hraje v bílém. Potřebuju bílé tričko. Ale tatínku, máš přece bílé tričko. Jen si sundej sako. Vidíš? Skvělý nápad. Děkuju, Pepo. Ahoj, moji přátelé. Ahoj, pane Pašíku. Pěkné tričko. Moc pěkné. Děkuju. Tak honem jdeme si zahrát. Ano. Hurá! Tati, zamazal jsi celé tričko od bláta. Jasně, Pepo. Tričko na fotbal je vždycky zamazané od bláta.
A je tu přestávka. Rebeka, Zoja i Zuzanka a Pepa rádi skáčou přes švihadlo. Mám ráda trávu, mám ráda nebe, líbí se mi, když se Zuzkou skáčem vedle sebe. Mám ráda kolo, také kolo toč, Zoja skáče kolem, nikdo neví proč. No jasně, a schválně, kdo vydrží skákat nejdýl bez přestávky. Já to měřím. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zoja vyhrála, hurá! Sláva. Sláva. Ne. Peťo, nechtěl bys jsi taky zaskákat? Ne, díky, Pepo. Mám tu hula hop. Hula hop, hula hop, tělo nešetří. Hula hop, hula hop. Raz, dva, tři. Kolikrát to umíš udělat bez přestávky? 1 200 000. Jejda, to je hodně. Spočítáme ti to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. To bylo 8krát. Už jsem nějak unavený. Zbytek dáme potom. Ty to umíš, hula hop, Emily? Umím, ale svým způsobem. Emily krouží obručí na chobotu. Sláva! Mám dojem, že to bylo aspoň 100krát. Tom si chce hrát na žabáka skokana. Tom si rád hraje na žabáka skokana. Mami, mami, může delfínka spát se mnou v postýlce, každá na jednom konci. Výborný nápad, Pepi. Pepi s delfínou budou spát každá na jednom konci postýlky. Tak, dětičky, hezky spěte. Zítra vás čeká náročný den. Delfínka s tebou půjde do školky. Juhu. Dorme bien. Dorme bien je francouzsky sladké sny. Já nemůžu vůbec spát. Tak si zaspíváme písničku jako u kolébavku. Ano. Frère Jacques, dormez-vous, sonne matine, sonne matine. Delfínina francouzská ukolébavka všechny hezky uspala. Delfína se jela podívat do Pepiny školičky. Paní učitelko, to je moje francouzská kamarádka Delfína Oslíková. Bonjour. Bonjour, Delfínko. Delfína včera večer zpívala krásnou francouzskou písničku. Můžeme ji naučit naši písničku? Co třeba písničku Bing Bong Bing? Ano, zaspívejte mi Bing Bong Bing. To bude pro moje procvičování výborné. Dobře. Brunkáme do noty, zpíváme novoty, jako Bing a Bong a Bing. Bong, bing, bú, bing, bong, bing, bing, bong, bing, li, bang, li, bú. Bong, bing, bú, bing, bong, bing, bing, bong, bing, li, bang, li, bú. Bezva, naučila jsem se spoustu nových slovíček. Bing, bong, bingli, bangli, bú. A je tu den pro talenty. Já mám talent na skákání, zpívání a tancování. Cvičila jsem si to celý večer. Já včera večer cvičila koukání na televizi. Ale to není žádný talent. Paní učitelka to jasně řekla. A co mám tedy dělat? Tak, kdo by nám chtěl ukázat svůj talent první? Pejsek Dany. Umím bubnovat. Umím to i hlasitěji. Ne, bylo to pěkné, Dany. Ne. Poník Peťa. A na co máš talent ty? Na kouzlá čáry. Tady je sklenice vody. Jak vidíte, je tam voda. A teď nechám tu vodu úplně zmizet.
Prosím, zavřete oči. Otevřete oči. A voda je pryč. Děkuji. Sluně Emily. Já vám zahraji na flétnu. A na co máš talent ty, Rebeko? Umím vydávat zvláštní zvuky. A jde mi to jen, když si stoupnu na špičky. To bylo moc dobrý. Ano, ale co budu dělat já? Máňo, a jaký máš talent ty? Skákání. Já jsem chtěla taky skákat. Ale ještě pořád můžu tancovat a zpívat. Já mám talent na zpěv. Blikej, blikej, hvězdičko. Ve školce. Děti, dneska namalujeme něco hezkého pro pana Bramboru. Hurá! Já nakreslil velký ananas. Já nakreslila mrkvičku. Velmi dobře. A co maluješ ty, Emily? Hrášek. Oh, krásný. A co Péťa? Tohle je super brambora. No ovšem. A Tom namaloval krásné rajčátko. Pepo, jaký obrázek si namalovala ty? Tatínka, jak se dívá na televizi. Oh, výborně. A teď vaše obrázky dáme do obálky a pošleme je panu Bramborovi. Je ráno a čas pro ranní show pana Brambory. Prosím, přivítejte vašeho přítele mě, pana Bramboru. V obálce jsme panu Bramborovi poslali nějaké obrázky. Dostal jste tu obálku? On tě neslyší, tati. Je přece v televizi. No jo, ovšemže. Dostal jsem obálku a v ní plno obrázků. Tohle rajčátko vypadá moc šťavnatě. To je Tomův obrázek. Moc pěkné, Tome. Ale tenhle obrázek od prasátka Pepy je můj nejmilejší. Páni, to je můj obrázek. Tatínek prasátko se na něm dívá na televizi. Vypadá to, že tatínek by si potřeboval trochu zacvičit. Co? Cože? No tak, tatínku, zaskákejte si trochu nahoru a dolů. No tak jo. Nahoru, dolů. Tatínek rád poskakuje nahoru a dolů. Všichni rádi poskakují nahoru a... Šel tam překrásnou princeznu Pepu a statečného rytíře Syra Toma. A taky dort, který byl úplně nejlepší ze všech. Maminka, tatínek i dědeček čekali s večeří. Půjdu se podívat, co tam ta babička dělá. A jak je ta pohádka dál? Ty zlobivá babičko, vždyť si ty malé probudila. Slíbili jsme dědečku, že budeme spát, až ta pohádka skončí. Konce pohádek znám moc dobře, babičko. Běž dolů, hned za vámi přijdu. Tak tu máme kluka, stonek, fazole, krásnou princeznu, statečného rytíře a dort nejlepší ze všech. Takže když snědli tu báječnou večeři, všichni usnuli. A to je konec. A pak se všichni probudili a přišel k ním čaroděj. Cože, čaroděj? Ovšem, čaroděj. A předvedl jim velkou kouzelnickou show. Ale... A pak přišel taky ten velestrašlivý drak. Babička, maminka a tatínek pořád s tou večeří čekali. Zdá se, že ta pohádka na dobrou noc je nějak dlouhá. Jsem odborník na vyprávění pohádek na dobrou noc. Budou spát dřív, než řeknete šmec. Pepo, Tome, do postýlek. Ale tati, dědeček nám ještě nedovyprávěl pohádku. Já vám ji dovyprávím. Za minutku jsem dole. Tak jo, máme tu kluka, stonek, fazole, zámek, krásnou princeznu, statečného rytíře, dort, čaroděje a strašlivého draka. A také moc hladového krále.
Takže si všichni dali pořádnou večeři a žili šťastně.